Bam! Čau stejkoko. Zdravím vás u mého gameplay, let's playe a Bůh ví, co ještě je něco. Ale vlastně tohle není žádný gameplay, protože nic nehraju. A proč? Nic nehraju. No, protože vlastně to neumím. Víte to vlastně. Takže nic točit nebudu. Takže to bude vlog, nevlog, vlog, nevlog. Takže já nevím vlastně, proč mám ty sluchátka. Já nevím, já Gogo. Takže téma Gogo blogu máme internet. Takže téma to Gogo. Takže které video se vám nejvíc líbilo od Goga? Mně ani jedno neřez. CZ. A pro ty, kdo ho nezná, tak mu dám do popisku nějaký to jeho video. Takže vlastně se budete moct dívat na jeho video. A to je asi tak všechno. No, možná to není všechno. Ale no, právě víte, tady mám kačku, která mě opravuje. A takže budu se na tomto kalužit. Je čus, no ještě ne, čus, a i tak chvilku čus. Takže vlastně, když si bylo to, takže pište do komentů, co se nejvíc líbilo od Goga. A do toho popisku dám nějaký to videjko od Flygana. Takže tak no. Nebo nejšvejk, že jsem udělal něco takový. Já nevím, já si musím stáhnout ten browser a uvidíme, jak to bude. Jsme si potočit na to video. Což vidíme, než to bude zase to Warblade, to Warblade z Shakespeare Heroes. Nemoc známé hry, non to populárne. Takže si pište do komentů, co je nejlepší program na to natáčení. A vlastně asi budu mít tak trošku problémy se zvukem, takže když tak ze zvuk se budu moc omlouvat a já nevím, jestli to vůbec půjde. Ale jak jsem říkal, téma to je Gogo. Podle mě je Gogo lama. Všichni si to myslíte, ano, tak to jsem rád, že mám takovou hezky společnost. Takže já už se asi budu loučit. Limit mě neplatí, myslím, že vlastně je to jedno. Tak, že budu natáčet video ze hry. Ale to je možná. Takže s vámi